Popírání holokaustu se stalo krátce po skončení druhé světové války nedílnou součástí antisemitismu. Lidé chtěli zapomenout na hrůzy války a nad vzpomínkou na holokaust se rozhostilo děsivé ticho. A bohužel i v 21. století je toto téma stále živé. Dneska každý šestý člověk na světě věří, že byl zveličen, anebo že se dokonce nikdy nestal. Britský dokumentární film Rozhovory s popírači holokaustu. Ve středu ve 20.30 na CS Mystery.